Tohle je Verka, nový video z Hall de April. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je zase Hall. Já jsem vám chtěla říct, že ten Hall nemíchám. Že některý z vás by chtěli vidět i věci, co nejsou jakože violeta, tak vám ukážu vlastně všechno za ten měsíc, co jsem si koupila. Nejdřív začneme violeta věcma. Tady mám tenhle ten overall. Takhle je to vlastně jako na knoflíky a jakože spodek. Je to má logo. A teda z Německa to mám. Je to z Reálu a stálo to 16 euro. A tady mám tohleto tričko ze třetí série, na kterém je nápis teda Music Lab a tady dole je taková krajka. A to je teda taky z Německa, z Reálu a stálo 10 euro. Pak tady mám tílko. Bílý, když už přece před námi je léto. Který je teda z druhé série, tam nápis This is me, je taky z Reálu a stál 5 euro. Poslední tričko s violetou, který je zase ze třetí série a úplně strašně moc se mi líbilo. A to tam měli vlastně ve slevě a je teda taky z německého Reálu a stálo taky teda 5 euro. A teď jdeme teda na ty normální věci. Já jsem byla vlastně v Drážďanech. Jako první tady mám tuhletu batmanskou taštičku, vlastně, která je jako na kosmetiku nebo tak, já to mám hřeben, takový věci. Je teda z Primarku z Drážďan a stále 3 eura. Pak mám tyhle ty shortky, neonový, takový ten plavkový materiál a vlastně Air Maxy z takovýhle barvy, tak abych tomu něco měla na léto. Já mám vlastně Air Maxy z takovýhle barvy, tak abych tomu něco měla na léto. Jsou teda taky z Primarku a stále 3 eura, myslím. Já tady mám tohleto tričko s emoji opičkama. Ono je teda strašně dlouhý, ale takový prostě boží, je taky z Primarku a to stálo teda 3 eura. Pak jsem si v Primarku koupila vlastně takovýhle boty, oni nosejí tyhle ty nízký boty hodně, ty stály teda 14 euro a jsou teda taky z Primarku. A abych k tomu těm botem vlastně měla nějaký tričko, tak jsem si tam koupila ještě takovýhle tričko. Ale vlastně jako novou kolekci a stálo 6 euro. To jsou vlastně všechny věci z Primarku. Si v Německu koupila tenhle ten svetr. Mně se strašně líbí ty věci s tím logem Star Wars. Vlastně takový jako barvy. A to je teda z Německa z CAčka. A měli ho zlevněný na 12 euro. Pak jsem zapomněla, že ještě v Reálu s violetou jsem si koupila tyhle ty legíny. Hodně nosím ráda legíny, a zvlášť černý, a tady je to jakože logo violeta. Hodně nosím ráda legíny, a zvlášť černý, a tady je to jakože logo violeta. Teda taky z německého Reálu a stále 10 euro. Jsem strašně moc chtěla tuhletu bundu. Ona teď strašně letí ta moda s těma kapucama, mikinovýma. Je teda strašně boží a je z New Yorku a stále teda tisícovku. A teď tady mám teda poslední věc, mám tady tenhle ten Adidas váček. Jako maskáčový, jakože Army. Teda boží, strašně bych ho doporučila. Je teda z A3 a stál 250. Takže to bude z dnešního videa všechno. Mějte se úžasně, skvěle, krásně a bueno, čau.